takže čus lidi. Připravil jsem si pro vás takovej malej vlastně představení produktu nebo unboxing. Je to vlastně mý úplně první video, takže to možná bude stát zadit. Tahle deska vlastně je z řady Performance Gaming. Moje hlavní, proč jsem si ji koupil, bylo socket 1151, abych to mohl posadit novejma skylejkama. Pak z druhé strany se může mrknout, že vlastně umí to DDR4 boost, což jsou na paměti, super věc. Steel armor na grafickou kartu, aby mi nevypadla. Nebo vlastně když si koupíte těžkou, tak aby se vám nevyvyklal prostě ten konektor. Pak tady dobrá lanka na hraní her, což je taky v pohodě. Ale tady jsou přesnější ty specifika, takže to supportí vlastně 6. generaci Intel Coreů, socket 1151, chipset B150, 2x PCI Express, má to USBčka 3 jedničky, což je taky bezva. Prej jsou 2x rychlejší než 3 nulky, což teda tomu moc nevěřím, ale tak vyzkoušíme. No já si vlastně budu stavit počítač, takže na tomto kanálu potom vlastně bude i to stavění toho počítače celého. Tak teď se můžeme mrknout asi už dovnitř. No jo, je pěkná. Je fakt hezká. Tak se na to mrkneme. Tak takhle to vypadá. Jo. Je to pěkný. 6x SATA na disky. Vlastně kanál. Zvukový kanály to má nějak, myslím, 7 jedničků. USB 3.0, lanka. VGA konektor. Pokud bychom vlastně i6, teda i5, Skylake mají vlastně to mají vlastně víc procesorů, jo, ale tenhle mají vlastně integrovaný grafický jádro, což vlastně znamená, že pokud byste chtěli, nebo já vlastně třeba budu dokupovat grafiku až pozdější, takže to zapojím semka, hnedka zapojím monitor. Tudíž procesor mi bude dělat jak procesor, tak i jakoby grafiku, pokud teda tomu rozumíte, já to neumím říct. Ale prostě zahrajte si na tom i nějakou hru, třeba League of Legends, si na tom myslím zapaříte v pohodě. 2.0, tady je vlastně starý konektor na klávesničku nebo na myš. Vypadá to pěkně, no, tady chipset, pěkný, ty pasivní chladiče, audio 3 boost. Jo, ještě to prej, tady jak to vidíte MSI numero 1 in gaming. Tak to vlastně svítí a myslím, že jsem někde četl, že to svítí různými barvama, ale já myslím, že to bude jenom červený. Ale nejsem si jistý. Já nevím, no, jako zpracování téhle desky je fakt pěkná, je to Micro ATX. Takže já mám vlastně tamhle caseu od Bitphoenixu Phenom M. To je taky Micro ATX, takže já si chci prostě postavit takový malý počítač, výkony a za tu cenu podle mě prostě ta deska byla jasná volba. Stojí 2500 nebo 2600. Jako v pohodě, no. Pěkná. Dál co máme v balení, jo, hele. Nějaký prostě návod. 2x na disky. Kablíčky. Tady pěkný ten backplate dozadu na počítáček, aby to bylo hezky krytý. Takhle to vypadá. MSI Gaming Series.
drivery. Tady nějaký, jo jasný, na registraci. Nějaký návod, jo jasný. Návod, jak se tam dává procesor, takže pro lidi, co nikdy nestavili počítač, tak si to můžu přečíst, ale já to asi vyhodím rovnou. No a to je vše. Krabice je taková docela v pohodě udělaná, má vlastně takový hladký design. Takhle máte takovýho elfíka pěknýho. Je to myslím v klídku. Tak jo, hele, tak to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Dejte mi lajka. A jestli se vám to líbilo, tak budu natáčet další věci. Čus.